Bylo vidět, že hraješ hodně s chutí, bylo vidět, že jsi se hodně těšil na hokej, že jsi to užíval, byl jsi, hrál jsi i do těla, i pozičně, všechno dobře. Hrál jsi ti dobře? Já, jak si řekl, mám velkou chuť do toho, protože jsem dlouho nehrál a baví mě to, takže snažím se být vlastně všestranně, dělat všechno, útok, obrana, jak říkám, do těla, co je potřeba, říkám, baví mě to a strašně se těším na každý zápas. No. Přesto to byl asi náročný zápas, i když výsledek vypadá trošku jinak. Je to jasný, je to na malém hřišti, je tam hodně kontaktů, není na nic čas, hodně osobních soubojů a tak to jako bude. Zmenšilo se to a my si na to musíme zvyknout. V sobotu Chomutov, dá se asi očekávat stejně náročný zápas. No určitě, no, to je, ty jsou nahoře, že jo, tak o to víc se musíme motivovat a poradce nejlepší výkon, no, chtělo by to tu šňůru držet, aby to bylo co nejdelší. No. A ještě poslední otázka, jak se ti líbí zrekonstruovaný stadion? Já jsem mu říkal, že mi se líbil ten starý, ale samozřejmě je to spíš pro lidi, že si sednou normálně a to je trošku kulturní, no, pro ně, že si dají náhradem dobré jídlo, je to samozřejmě hezký, že to opravili. No. Čedevere, zdá se, že se tě drží střelecké štěstí opět, gól, co ty na to? Tak jsem za to moc rád a doufám, že to pak půjde dál. Jak se ti hrálo na zrekonstruovaném stadioně? A tak je to hodně velká změna na hřiště a tenhle ještě nebyl 100%, ale myslím si, že postupem času to bude lepší a lepší. To měla by měla další otázka, vlastně vy jste si docela stěžovali na ten led, že je vlastně hodně tvrdý, takže to přetrvává. Přesně tak, je tvrdý a ten kluk se tam zadrhává, no, ale tak já myslím, že se to zlepší a bude to lepší příští zápas. A jak jste prožívali ten zápas, který vlastně byl celkem dramatický, když nakonec ten výsledek tomu neodpovídá, ale víceméně jsme se báli o vítězství až do konce? No, báli jsme se o vítězství a tak jsme čekali, byl to první zápas doma, všichni jsme byli strašně nervózní a doufejme, že příští zápas už to bude lepší a budeme si na to zvykat a bude to prostě lepší. No. Takže se zeptám, co fanouškovská kulisa, jak se ti líbila? To bylo perfektní úplně, no. Tak, kdyby to takhle bylo každý zápas, to se úplně jinak hraje. No. Myslím, že se mi strašně ulevilo, když jsme dali na to 3-1 a ty diváci, jak mě je radost toho.